Vytvoření klidových zón, pořízení laviček, stojanů na kola, odpadkových košů a dalšího mobiliáře na veřejných prostranstvích v Hanušovicích došlo ke zatraktivnění vzhledu města. Projekt realizovaný prostřednictvím strategického plánu LEADER se zaměřil na komplexní zlepšení veřejného prostranství, jak v centru města, tak i v ostatních částech, kde se pohybují zdejší obyvatelé, i ti, kteří do Hanušovic zamíří například za nákupy, lékařem či do školy. Díky projektu zmizely staré autobusové zastávky, které nahradily nové. Nově byla instalována zastávka ve Vysokých Žibřidovicích. Nový mobiliář, který město Hanušovice letos pořídilo, se mi líbí moc. Lavičky, odpadkový koše, květinová výzdoba, osazení trvalkama velice to prospělo celým Hanušovicím. Líbí se mi tady mnohem víc. V rámci projektu došlo k úpravě zeleně a také vytvoření nového pracovního místa, a to na pozici pracovníka pro údržbu zeleně a veřejného prostranství.